Našel jsi? Zatím ne, ale nesmíme to teď kam vzdát. Zdeno, máš? Co již je? Zdenko, a bol si až na dně? No jasné. Mali byste se v bazéně rovnoměrně rozdělit. Láto. Co? Ty si myslíš, že se teraz kvůli tvojemu blbému přívěsku všetci zblázníme? Jak blbýho přívěsku? Ten přívěsek se dostal od Black Sabbath na koncertě v Budapešti. Od Black Sabbath? On nikdy netopěre. Fuj, fakt. Prosím vás, mohli by si slávat někde jinde, my tu hledáme něco velmi důležité. Ale já jsem si zaplatila za bazén. A krom toho, já osobně posvětil Kozy Pavel, bubeník Black Sabbathu. Ako posvětil? Káni, to sa nedá, tu sa stále niekto motá. Ja že ne. Ale není to zlý pohľad na tie kočky pod vodu? Nechte to na mne. Haló, prosím vás, lidi, nemôžete na chvíľku opustiť bazén? Hledáme ztracený přívěšek. Nechám ti vás kašlu. Úplná. Prosím vás, čo sa to tu deje? Čo tu ty vykrikuješ? Polinka. Láco by sa stratil prívesok a asi je niekde na dne bazéna. Potrebujeme to tu trochu vypratať. Stále sa tu niekto motá. Rozumiem, Zdenko. Nechajte to na mňa.